sobotu 11. května proběhly první střelby na tzv. Asfaltové holuby mysliveckého sdružení Borovec. Myslivecké sdružení Borovec pořádá právě dnes další soutěž ve střelbách, první v letošním roce. Jaká je účast? Takže účast, bych řekl, na dnešních střelbách, které pořádáme, je, musím říct, docela dobrá. Je tady 38 střílejících. Měli jsme trošku obavu z důvodu toho počasí, které dneska je, ale myslím si, že se to neprojevilo. Na té účasti jsme spokojeni, neříkám, že nemohlo být víc těch lidí, těch účastníků, ale stačí to na to, že jsme teda se snažili nachystat ty střelby tak, aby byla nějaká ta účast, takže to odpovídá jako dobrý. Jakým systémem se soutěží a jaké jsou ceny pro ty nejlepší? Tak systém soutěžení jsme trošku pozměnili, jako bych řekl, oproti loňskému roku. Střílili jsme na 2x15 terčů a od letoška střílíme na 2x20 terčů. Je to takový, bych řekl, náročnější o něco, ale žádali si to účastníci střeleb, kteří sem chodí na naše střelby, takže jsme jim to umožnili, uvidíme, jestli se to osvědčí a buď v tom budeme pokračovat, nebo se vrátíme k té, bych řekl, osvědčené staré metodě. Co se týká cen, my tady neděláme, bych řekl, nějaký dlouho, jako co se týče cen, nějaký velký ceny sem nedáváme, běžné ceny, které tady nějaká ta mikrovlnka a to, co donesou naši účastníci nám, takže takové, bych řekl, naší tradici, co se týče mysliveckého sdružení. Úplně první akcí mysliveckého sdružení Borovec v letošním roce byl tradiční ples. Dnešní střelby, to je akce číslo 2. Co vás ještě čeká v tom letošním roce? Takže bych řekl, 29. června je ta akce naše už tradiční, to znamená ten společenský den, jak ho nazýváme, spojený s pytláckou nocí, kterou potom večer pořádáme. Ten den začíná, bych řekl, po obědě zhruba v 1 hodinu, kdy máme program pro děti, různé hry, že takové ty skákací věci a zábavu pro děti. Zabezpečuje nám to agentura z Brna a potom následuje zhruba ve 4 hodiny pro takové ty starší, nebo bych řekl milovníky dechové hudby, tak tady máme zase dechovou hudbu. No a večer v 8 hodin začne ta známá pytlácká noc, na kterou bych už teď chtěl pozvat naše zájemce nebo případné. Opakuji, že se koná, je to 29. června, takže potom další akce budou zase nabíhat v průběhu toho roku, to znamená nějaké ty naše vnitřní brigády, tady budeme potřebovat upravit chatu už něco a tak dále, takže pořád to, bych řekl, je taková má pracovní činnost. Každá soutěž má i své vítěze. Tak tomu bylo i ve střelbě na 2x20 terčů. Na 3. místě skončil Ladislav Dufek, na 2. Vratislav Hanák a na 1. Zdeněk Bělik. Po celou dobu soutěže nechybělo bohaté občerstvení, zvláště pak výborný guláš připravený mysliveckými pány Jiřím Šubrtem a zvláště Romanem Seitlem.